Czy nam natačet? To skam anglie kudina na tyčne. A kana mekam opieram anglisko. Co ale? Po YouTube. Po YouTube. Po YouTube. Už je tu Marek. Jaj. Utíkej. OK. Spadl jsem. Urdaren! Ale zemrý na mě. Jen čá, kde je náš rovný? Jo, jo, on hází flašky. On hází flašky, more, ne aby to skočil. Čuváte, já z něho zde udělám fašírku. Kde je? Co je, co se stalo? What the f... Hej, hej, mám vychučila. Co ale? Checking the Eru statu. Kdo so? Já nevím, jde prostě kolečko. Nem left, kerdozer. Ale sápu s tím. Kolečko, jde normálně kolečko, kolečko a furt ko, uděláš kolečko a pojď zpátky na GTAčko, spal. Už to zrobu, Marek, je. A já si vedu tank. O, já z něho fašírku. Rozluč se. Češ! Dobre, no. Čep.
Ha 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 ha!